brzy Wendy uvidí, jak teple vypadám. No jasně, kluci, až buchty ve škole uvidí, jak jsme teplí, tak se na nás vrhnou. Co to? Tak páčko Konre, čauky po škole. Jo, sladáku. Bože můj, kam jsem dal ten úkol, já snad se šílim. Nazdárek. Ahoj, Kregu. Vypadáte gejovitě. Dík. Ale ne tak jako my. A prosím tě, vypadáme 10x gejovitěj. Myslíš? My jsme ale kurevsky gejovský. Myslíš? My jsme super kurevsky, nepřekonatelně gejovský.